Ahoj, zdravím vás u dalšího videa knižního banketu. A tentokrát to bude wrap-up za měsíc březen. Mám tady před sebou takovou menší nebo větší hromádku knih, jak se to vezme, celkem 8, o kterých bych vám teďka chtěla něco povědět. Jsou mezi nimi celkem 4 komiksy. Ano, přiznávám, rozjela jsem se na této obrázkové vlně. Ovšem, hned první knihou měsíce března byl Medvěd a Slavík. Tahle ta young adult pohádková fantasy z ruského prostředí mě svým způsobem zaujala. Není úplně dokonale strhující, ona má takové pomalejší tempo, ale pokud máte rádi košatý jazyk a hluboko propracované jednotlivé charaktery, tak tahle ta knížka je na přesně tohleto skvělá. Hlavní postavou je mladá dívka Vasilisa, opět Vasilisa, ale je to typické ruské jméno, takže se s tím musíme smířit. Sledujeme Vasiu v podstatě od jejího zrození přes dospívání až do věku nějakých zhruba 15-16 let. Na jednu stranu otec si ji pokouší už potom provdat, ale Vasia je velmi svobodná lidská bytost. Rozhodnutí, jestli se vdá, anebo místo toho půjde do kláštera. Pro ní jsou obě varianty naprosto nemyslitelné, protože ona je dítě lesa. Do toho všeho se do tohohle příběhu hodně propisuje slovanská mytologie. Takže se tam potkáváme s takovými neúplně klasickými, možná neúplně známými mytologickými bytostmi, jako je například Domovoj, což je tedy ochránce lidského stavení, a mnoha dalšími. A jedním z nich je Mrazík. Určitě znáte pohádku o Mrazíkovi, takovou tu, co vždycky běží na TV Nova kolem Vánoc či Silvestra. Tahle stejná pohádka je na začátku knihy odvyprávěna maličko jinak. A pro Vasiu se potom stává jakýmsi vodítkem toho, co jí v zimním Rusku a v temném lese čeká. Kdo je medvěd a kdo je slavík, nechám na vás, abyste odhalili. Rozhodně tuhle tu knížku doporučuju. Jistému druhu publika se určitě líbit bude. A rozhodně se taky těším na druhý díl Dívka ve věži. Takže za mě jednoznačně plus. A za tuhle tu knížku děkuju knihám Dobrovským, kteří mě ji vybavili a opravdu upřímně se mi líbila. Neříkám to jenom tak. A druhou knihu, tu jsem si poctivě koupila. Koupila jsem si ji hnedka na začátku měsíce na ostravském knižním veletrhu. Byla to žhavá novinka Františka Kotlety a kreslířky Jany Kilianové. Bratrstvo krve, hustej nářez. A bylo mi ctí u stánku Epochy potkat i samotného autora, tedy Kotletu. A tomu se tak moc líbilo, že si ji kupuju, že se mi vlísal do přízně, aby se mi do ní mohl podepsat. Nebo tak nějak to myslím bylo. Hustej nářez vychází z knižní předlohy právě Františka Kotlety. Přiznám se, že jsem původní dílo nečetla, i přesto mi ten komiks dává dokonale smysl. Kresba Kilianové se mi líbí. Pokud tedy nehledáte žádnou vysoce intelektuální zábavu, tak tohleto rozhodně stojí za zmínku. A další věc, která stojí za zmínku, je ta, že pokud se vám nechce si tu knihu kupovat, zkuste si stáhnout aplikaci Nenec, která slouží pro čtení komiksů. Františka Kotletu tam už nyní najdete celého. Ve 3 dílech. Za trochu shlédnutých reklam si ji vlastně můžete přečíst zadarmo. A ještě v té vylepšené verzi s hudbou, zvukovými efekty. A je to skvělý zážitek. A je tam dokonce i v angličtině. Takže další taková zajímavost do komiksového světa. Já jsem za ní ráda. A rozhodně to v mém případě není poslední věc, kterou jsem si od Františka Kotlety přečetla. A nyní už se konečně dostáváme k Divotvůrci. Slibovala jsem vám ho v minulém videu. Divotvůrce je knížka, kterou jsem začala číst už vlastně v říjnu loňského roku, kdy v Praze na Humbuku byl autor této knihy, úžasný Sebastian de Castel. Je to velmi charismatický muž a způsobem, jakým mluvil, mě velmi navnadil, takže jsem si tu knížku koupila, začala číst. Mám ji dokonce i podepsanou, byť tedy ne s věnováním. Ale v danou chvíli mi prostě Divotvůrce nesedl. Jedná se o příběh mladíka Kelena, který má podstoupit ve věku asi tak 16 let nějaké zkoušky, aby se mohl stát tedy pravým mágem. Potíž je v tom, že on prostě na magii nemá buňky, takže všechno, co dělá, tak nějakým způsobem musí vždycky trošku jako fixlovat. No každopádně to, že nemá moc magických schopností, se záhy provalí, on se dostane do strašných průšvihů. Do toho se tam objeví tady tato záhadná dáma a roztáčí se strašná spousta podivných událostí,
které v podstatě vedou k tomu, že Skelena se stává natolik zajímavá postava, že nás může provázet dalšími několika díly této poměrně rozsáhlé série, která postupně v češtině vychází. Začátek knihy byl pro mě upřímně docela nuda, což byl možná i ten důvod, proč jsem měla problém tak dlouho tu knihu číst, respektive se do ní začíst a potom pokračovat. Zlom nastává zhruba v polovině, kdy se potkává s tímto záhadným stvořením, což je kočkové verčák. A to je naprosto geniální postava. On by se pořád jenom pral a v podstatě je to takový ten bandita, co mluví sprostě a Bůh ví, co si všechno nedovolí. Ale právě těm jeho hláškami je to nesmírně živá bytost a dává celému tomu příběhu takovou šťávu. Do té doby je to v podstatě taková běžná magická středoškolská šikanózní záležitost, všichni proti Kelenovi, asi tak. Ferius Perfex je perfektní postava, opravdu skvělá, a jenom vlastně díky těmto dvěma, tedy Ferius a kočkovi Verčákovi, se těším i na ty další díly a upřímně doufám, že budou už jenom lepší. Ten začátek prostě mě nechytl, konec byl perfektní. Takže tak. A odkládám jednu červenou knihu a místo ní beru do ruky jinou červenou knihu. Je to tedy Nulorožec Petra Stančíka. Je to kniha, kterou bych si sama asi jen tak nepřečetla, ale kvůli Buchklavu jsem se do ní přeci jenom pustila a mile mě překvapila. Tahle ta kniha nakonec nezískala Magnézii literu a já se upřímně až tak nedivím, protože zase tak skvělá není, ale pro mě to bylo velmi zajímavé počtení. Je to něco mezi detektivkou a totálně střeštěnou parodií úplně na všechno. Nevím, jak jinak tuhle tu záležitost shrnout. Příběh se odehrává v Praze, ale zavádí nás i na poměrně atypická místa. Jak je Stančíkovým zvykem, je tam plno jídla a sexu. Ale pro mě osobně nejlepší částí byl jazyk. Protože Stančík si s ním naprosto perfektně hraje. A i když teda po příběhové stránce je to trošku na palici, já jsem tu knížku četla jako hodně květnaté urban fantasy. To mi nesmírně pomáhalo se v tom příběhu neutopit. Prostě celé je to velká nadsázka, je to legrace, Stančík má chytré narážky. Takže i když ten příběh stojí na poměrně vachrlatém základu a celé je to vlastně jeden velký nesmysl, což tušíte od pomalu první stránky, způsob, jakým končí, je teda naprosto nečekaný. Ale ten jazyk, prostě kvůli tomu jazyku a té celé hře, tahle knížka stojí za to. No a potom taky nesměl chybět můj japonsko-anglický oblíbenec, magister Negimagi, neboli Negima, a tentokrát už 8. díl. Desetiletý čaroděj Negi hledá svého otce a v tomto díle nám prozradí něco ze své minulosti, nějakou tu vzpomínku právě na něj, na slavného Thousand Mastera, kterýž to byl jeho otcem. On tuto vzpomínku vlastně přes magické spojení promítne svojí nejbližší přítelkyni Asuně, jenomže ve stejnou chvíli se podaří na tuto magickou vlnu napojit i dalším studentkám, takže jeho tajemství už potom není takovým tajemstvím a v podstatě zase asi polovina třídy něco, co mělo být utajeno, najednou všichni vědí. Do toho se potom objeví i další takový velký zloun právě z té Negiho minulosti a celá knížka vrcholí epickou bitvou s dávným nepřítelem. Přesto to není poslední díl série, takže budeme se těšit na další díly. Teď mi došla jedna věc. Já jsem úplně zapomněla na knihu Světla na obloze od Lisy Luedeke. Vůbec nechápu, jak se mi to mohlo stát. Každopádně to znamená, že jsem v tom březnu těch knih přečetla 9. Což je vlastně super. Knížka od Lisy Luedeke je young adult fantasy s hlavní hrdinkou Osou. Odhrává se v takovém severském prostředí, trošku jako Norsko nebo Island. Malinko mi v něčem připomíná Medvěda se Slavíkem, je tam taky hrdinka, která navzdory zvykům ve své vesnici se vydá vykonat velký čin. Ale na rozdíl od Vasilisy, Osa má trošičku štěstí, protože cokoliv se jí podaří, tak to není ani tak její zásluha, jako by takový deus ex machina nebo něco se stane, co jí hrozně moc pomůže.
Takže si nejsem úplně jistá, jestli by tu cestu takhle dobře zvládla, kdyby autorka nestavila do cesty samé pozitivní vlivy. Jinak Lisa Luedeke je shodou okolností kamarádka Samanthy Shannon, patří do stejného spisovatelského kroužku, ale je to úplně jiný žánr, rozhodně. A když už tu knížku tady porovnávám s Medvědem a Slavíkem, Medvěd a Slavík se mi líbil více. Obě tyhle ty knížky jsem dostala od Dobrovského, Světla na obloze nejsou rozhodně špatným fantasy, těším se i na druhý díl, pokud se k nám dostane, pokud ho přeloží, ale prostě Medvěd byl v lecčems lepší, má i uvěřitelnější hlavní hrdinku, takovou silnější, průbojnější a vůbec. Tak jo, a jdeme dál. A jestli si myslíte, že jsem dost dobře nenormální, tak byste si teda ale měli přečíst tuhle tu knížku, protože Denis Linke je na tom ještě daleko v tomto smyslu lépe než já. Tato mladá žena, Němka, svoji knihu napsala poté, kdy se celý život cítila taková trošičku jiná a teprve v dospělosti jí objevili a diagnostikovali nejdříve Aspergerův syndrom a později ADHD. I když se dříve věřilo, že se tyto dvě diagnózy vylučují, tak ona je má zároveň. A co je ještě pro ní zajímavé, ona sama se pokusila založit časopis pro podobné osoby. Ale ne tak, aby se mluvilo jenom o této diagnóze, ale zejména o tom, ona je velkou propagátorkou toho, že i lidé s takto neúplně pozitivní diagnózou můžou vést a žijí úplně normální životy, plnohodnotné a že to vlastně není něco, co by vás mělo dostat totálně do úzkých. Je trošku nenormální, ale rozhodně, když jsem měla možnost jí vidět naživo, potkat se s ní, prohodit pár slov, těch pár německých, které si ještě pamatuji, to byl rozhodně velmi silný zážitek. Byla v Praze, takže já děkuji nakladatelství Paseka, od kterého jsem získala tuto knihu a taky děkuji za setkání v Goethově institutu. Denis je pro mě inspirativní osobností a pokud vás aspoň trošku zajímá tato diagnóza, máte někoho ve svém okolí, určitě si tuhle tu knížku přečtěte, protože tahle ta ženská fakt má co říct a mělo by se o této knize mluvit více. A ještě jednou do japonského světa, do mangy. Zrezivělý anděl je první díl čtyřdílné série těchto tlustých manga komiksů Alita. Pustila jsem se do ní zejména, protože v kinech jaksi byl film stejnojmenný, Bojový anděl Alita. Nejsem si jistá, jestli ho v tom kině ještě stihnu, nicméně určitě se k němu jednou dostanu někde, takže jsem si předtím chtěla dát i tento příběh. Vypráví o dívce, která je vlastně kyborg, protože má v sobě cosi lidského, ale v podstatě celé její tělo je umělé, je to stroj pomalu na zabíjení. Byť muž, který jí, řekněme, zachrání ze smeťáku, věnuje jí toto vyrobené nové tělo, se z ní snaží udělat princeznu. Ona sama se vydává cestou lovkyně padouchů, takže si vydělává tím, že prostě loví zlé roboty a kyborgy. Přitom tedy narazí na mladíka, do kterého se zamiluje. A ten příběh se ve druhé polovině stáčí spíš k takové kybernetické love story s neúplně pozitivním koncem. Jakoby se nám autor snažil vnutit i tu myšlenku, že byť tedy má mechanické součástky, pořád je schopná velkých citů. Což je na jednu stranu obdivuhodné, na druhou stranu to maličko zavání kýčem. Tím, že je tedy kniha japonská, tak se možná vysvětluje to, že tedy po příběhové stránce je to fakt zajímavý kousek. Ovšem, co se dialogu týče, totální katastrofa, trapnost nad trapnost. Kniha má opravdu hodně akčních scén, je to akční bojová záležitost a prostě jenom občas ty dialogy, co z toho vykouknou, jsou na to, že byste si rvali vlasy, načež v zápětí zase nastane něco, kvůli čemu budete Alitu milovat. Takže pokud jste fanoušky mangy, bitevních scén a robotů, meča a podobných věcí, tak rozhodně Alitě dejte šanci. A ještě jednoho androida na závěr, mám tady druhý díl Aiko sama sebou. Je to tedy rozuzlení tohoto komiksového zakončení série Měsíční kroniky. Cinder se konečně odhlává k tomu, že chce na měsíci zrušit království a zavést tam republiku a volené zástupce. A teď se jenom lidé rozhodují, kdo tedy se přihlásí vůbec do těch voleb. Do toho Aiko pořád ještě chodí po zemi a snaží se pochytat uprchlé vlčí vojáky. Co je ovšem nejhorší, do této smečky uprchlých vlčích vojáků se z nějakého důvodu přidává i vlk, tedy partner Scarlett. A my od začátku nevíme, jestli
si nechal vymýt mozek, anebo jestli to hraje tedy, aby byl potom našim kamarádům nápomocný. Tohle to je hodně silný moment. Samozřejmě, že se nevyhneme ani klasickému love story klišé, ale to nevadí, protože o tom ta kniha je, prostě o Aiko, která je i se svou, řekněme, poruchou čipu naprosto brilantní bytostí. Taky se dozvídáme, jak to vlastně s tou poruchou toho čipu je. Ve světle tedy nové audioknihy Cinder, která vychází, najednou spousta věcí začíná dávat smysl a já jsem ráda, že jsem si tedy nejdříve ještě dočetla tuhletu knížku, než si dávám re-reading v podobě poslechu audioknižního prvního dílu série Cinder. Takže o tom zase někdy příště. A tím bych to teď a tady ukončila. Tohle bylo mých 8 březnových knih a já se už teďka těším na další video. Rozhodně bude legrace stříhat jednotlivé kousky, které mám v plánu natočit. Chci totiž okamžitě po dočtení každé jednotlivé knihy natočit video k této jedné knize a potom na konci měsíce jenom z toho složit takovou mozaiku. Takže uvidíte moje bezprostřední reakce, nebude to takhle dlouhodobě odkládané, často napůl pozapomenuté, jinými knihami překryté zážitky. Místo toho chci, abyste viděli, jak vypadám, jak se tvářím hned po dočtení nebo krátce po. Takže mi držte palce, ať mi tento pokus vyjde. Já děkuji za pozornost a těším se zase někdy. Ahoj!